Přátelé, já vás tady po dlouhé době vítám. Kdo mě neznáte, já si říkám Frankenstein Official, nebo předtím jsem si říkal MTG Frankenstein, ale spíš bych chtěl být jako Frankenstein Official. A dneska se podíváme na jeden krásný box. Dámy a pánové, ano, je to od společnosti Naiada Games, která vlastně se zaměřuje na karetní hry, ať už nejen o Magicy, ale o Digimony, o Pokémony, o všechny různé karetní hry, které máte rádi a o které máte určitě jistý zájem. U nás, nebo tady na tomto kanále, budu s váma probírat jenom čistě Magic, jelikož mám takovouhle karetní hru velice rád a jsem vášnivý sběratel Magicu. Magic the Gathering je karetní hra, která vlastně je multiverzum, respektive se jedná o multivesmír, kde vlastně můžete věci, které se objevují ve multivesmíru, ať už se jedná o různé postavičky od Marvelu, ať se jedná o různé postavičky z různého multivesmíru. Máme tady jakoby mnoho různých světů. Nedávno nebo před pár měsíci byl i Pán prstenů, kdo jste měli tu příležitost, tak jste si mohli objednat. Přátelé, před vámi mám tady edici Ravnica Allegiance. Strašně jsem se na tuhle edici těšil, sice je starší, ale v Česku nebyla bohužel dodání. A díky Naiadě, která naskladnila další boostry, tak jsem si mohl konečně pořídit tento krásný booster, který vlastně je pro mě jako menší srdcovou zážitostí, jelikož já Ravniku opravdu zbožňuju. Jedná se o edici, kde jsou gildy různých dual barev pro takové ty trošku přesně pedanty, tak těch gild je 10. Názvy vám prostě neřeknu, jakož na to nejsem zrovna nejchytřejší a chci vás tady sem zasvětit do světa Magicu. Jak jsem říkal, Magic je prostě multiverzum, univerzum, jo, všeho vesmíru, takže určitě se máte v tomhle roce i na co těšit. Pro fanoušky Assassin's Creed budete mít příležitost si koupit tyto krásné boostry a vytáhnout krásné karty. V tomto boostru, nebo v tomto boxu, je 36 boostrů. Jaké karty budeme chtít určitě hledat? Tak samozřejmě, kdo máte rádi Ravniku, tak víte, že určitě je tady edice, nebo v této edici nenajdeme, tuším, kartu, která se jmenuje Birds of Paradise. Není čas žvanit, je čas rozbalovat, vyzkoušet naše štěstí a uvidíme, co vytáhneme za karty. Jakou kartu bychom tady chtěli vytáhnout, tak určitě by to měla být Smoldering Tide. Určitě vám tady nechám tady někde kartu, která vlastně říká, že pokud oponent má jakoby musí zaplatit dvěma zeměmi, pokud nemá tolik zemí, kolik máte tuším vy, tak byste měli dostávat Treasure Token. Určitě bych si jako postavil balíček, kde vlastně bude nějaký Treasure, který vám bude vlastně dávat nějaké země, anebo jsem viděl i takový i proces, kdy myslím, že to byla karta Tethered, určitě vám tady tu kartu zkusím najít, a ta říká, že tolik, kolik máte artefaktů, tolik uděluje poškození hráči. To jsem věděl, že takováhle bomba jako jde, a jako opravdu jsem koukal, co se dá vlastně s touto kartou i vymyslet, jo, takže myslím si, že to je trošku podceňovaná karta. Takže vytáhli jsme si kartu Awaken the Erstwhile, která říká, že každý oponent zahodí všechny karty v jeho rukou, pak vytváří mnoho zombíků 2-2 černé a jsou to zase tokeny, jo, není to jakoby, že byste vytáhli kartu z hrobu. Azorius Gate, máme první gildu a token máme Sliz. Samozřejmě v této edici se setkáváme i s kartou a je to edice teda z roku 2019, takže to máme teďka řekněme 5 let starou edici. A tady máte možnost, že máte kartu, samozřejmě nevím, jak to funguje, si musíte zaplatit 3 many, to znamená jedna jakákoliv, pak zelená a modrá. A nebo stačí jenom zelená modrá a pak můžu vlastně použít kouzlo. To asi to nevím, ale tuším, že to je asi tak, že tady kolik máte many, tak takovou věc vlastně musíte volit. Takže já když bych chtěl, tak mám třeba 3 many, takže si volám třeba i Incongruity anebo Incubation. Takže jedno z toho si můžete vlastně vybrat. Což mě přišla jako strašně zajímavá
varianta těchto karet, kde vlastně máte dvě možnosti a můžete si vybrat buď kouzlo, anebo instant. Určitě, co tady i rozhodně hledáme, je i gildy těchto jako zemí, jako je třeba Blood Crypt, Hellowy Fontán, Overgrown Tomb, Watery Grave, Hellowy Fontán jsem teď řekl, pardon. Hledáme určitě Sacred Foundry a další země. Samozřejmě tady hledáme i foilové karty, které mají určitě nějakou hodnotu. Ale určitě tady se najdou i karty, které jako jsou něčím zajímavé. Které dokážou i vám i pomoct v vašem posilujícím balíčku nebo v nějakém balíčku, který by mohl být něčím zajímavý. Takže další kartou, kterou jsme si vydali, je Simic Ascendancy a Orz of Gilgate. Jo, s tím jako je častější pravděpodobnost, že najdete Gilgateu než nějakou foilovou kartu, která by třeba měla jako obrovskou hodnotu. Samozřejmě byl bych jako za sebe osobně radši, kdyby tam byla nějaká karta, která je foilová a měla by nějakou hodnotu třeba do nějaké sbírky. Ale Simic Ascendancy, já si myslím, že zajímavá karta, je to enchantment, který říká, že položí 1+1 kantra na cílenou bitvu s tvojí kontrolou. Když je jedna nebo více jedna kantru, které položí... Omlouvám se, bohužel jsou rekonstrukce, tak říká, že pokud máte jedno a více bytostí, jedna kantru položené vaší kontrolou, může položit Growth kantra na Simic Ascendancy a na začátku vašeho ankypu Simic Ascendancy má 20 a více Growth kantru na to a vyhráváte hru. Což si myslím, že jako je dost silný, ale je to jenom za předpokladu, když máte víc vlastně těle těch bytostí. Jo, nebo těch jestli kantrů. Jo, to když tak kdybyste věděli, tak určitě mě řekněte do komentářů a můžeme si o tom popovídat. Ale myslím si jako, že je to jedna z takových zajímavějších her. Tady ta třeba karta, myslím si, že pro někoho, kdo dohraje hodně kontrol, tak je to dobrá. Ta říká, že když nějaká bytost stoupí na bojiště, pod tvou kontrolou získá život. Což si myslím, že je takový alright. Za dvě many si myslím jako, že se to dá použít. Kreptor to krokodil. Aeromunculus. Burn Bright. Tower Defense. Dobrý instant. Pitelis Pontiff, pardon. A tady máme další jakoby kartu, kterou můžete volit, je to Concentrate a Consume. Jo, doufám, že to na kameře je vidět. Pro zaostření. A máme tady Verity Cycle, Simic Gilgate a náš foilovej první rare foil je Mass Manipulation. Která říká, že získáš kontrolu i bytostí a nebo podle toho, kolik dáte X, to znamená X je vyvolávací cena vaší zemí. Že musíte dát 4 modrý, to je bez řečí, a pak vám říká, že kolik dáte X, tak tolik bytostí získáte po svou kontrolu, buď bytostí, anebo sférochodců. Co si myslím, že zase bych tady používal Treasure. Tady v tomto případě bych určitě používal Treasure tokeny, protože jako... Pardon, omlouvám se za ten hluk, tady jak říkám rekonstruuju a dělají trošku extra rámus a je to tady zase silně slyšet. Tohle je myslím si jedna z spoilovej a konečně nějaká rare karta, která jako přichází sem dát do našeho repertoáru. Ale myslím si jako, že je dobrý, kdo jedete hodně na ty treasury nebo na něco, co vám bude přidávat manu jakékoliv barvy, tak si myslím, že to může být jako i v pozdější procesu hry mnohem zajímavější. Jo, takže pro lidi, kteří nevědí, co je XX, není desítka, ale je to vlastně číslo, které chcete, kolik jste ochotní zaplatit za tu kartu.
může to být klidně 1 až třeba 10, může to být 1 až 8, jo, může to být fakt jakkoliv, jo. Takže tady jsem docela překvapen, že Mass Manipulation nám padnul, ale netuším, jaká je její hodnota. Grifhide Goblin, Slime Bind, Enchant Creature. Ale tohle nevím, jestli, jo, to je asi, není to asi na mou kontrolu. Kočka. Tohle je dobrý na blok, že může blokovat, když někdo na vás útočí. Grasping Trull, Senite Griffin, Clear the Mind. Code of Constraint, Cried of the Carnarium, Angelic Acceleration, Rampage of the Clans, zničí všechny artefakty a enchantmenty, za každý permanent zničený touto cestou bude kontrola bizos 3-3 zelené Kentaury Creature Token. A máme tady Simi Gilgate a Slice, no, jak jinak. No, zatím teda nic moc, ale tak jsme teďka devítně. Ale to Mass Manipulation teda jako jsem nečekal, že vytáhnu foil. Ale nevím, myslím si, že nemá zrovna extra velkou hodnotu, ale myslím si, jestli to bude, jestli ta foilová má větší, to vám těžko teď řeknu, jo. Takže jenom Orzo Vlaky, Noxious Grodion má jenom detach, tož jako asi nic moc. Aby snad jenom má Reach, Prying Eyes, Grotesku Demis, exiluje cílenou bytost se sílou 3 nebo méně. Growth Spiral, lízneš kartu a můžeš položit zemi kartu ze své ruky na bojiště, to si myslím, že je zajímavá karta. Deface, zničí celý artefakt nebo bytost s Defendrem. Junk Troller je golem, Ice, oči všude. Taky půl, nejce Scry, popravdě. A tady máme Carnival a Carnage. Carnival odděleno poškození na celou bytost nebo Pensvokra, Island poškození na permanentní kontrolou. A Carnage udělá 3 poškození na celou oponenta a hráči zahodí 2 karty. Zajímavý. Biomancer Familiar, Rakdos Gilgate a foilovou máme The Travels. A Rakdos Gilgate a náš rare je Biomancer Familiar. Myslím, že tady jako za kartu, kterou bychom asi chtěli vytáhnout, je Guardian Project a Smothering Tide a samozřejmě Guild Země. Jo, to je jasný. Potom jakoby poravnit se, jako kdybych si ji měl jakoby koupit znovu, tak rozhodně bych tady lpěl po nějakých guild zemích, jo, jako je, jak jsem říkal. Jinak asi nevidím patrný důvod, jako proč bych si to edici jinak kupoval, jo. Grind of Sorrow, Distinct Shade, Fear of Maka, Fear of Duelist, Open the Gates, Skitter Eel, Justic Portal, Griffin, Blade Brand, pardon, Swirling Torrent, Ministrant of Obliation, Combine Guildmage, a Mirror Match. No a pak Orzhov Guildgate a Token. Mirror Match jsem už měl, ale to bylo v takovýto fatpacku, v takový ty krabice, kde máte takovýto, kde máte ty 20 stěnou kostku, k tomu pár balíčků a pár jakoby nějakých landů. Tady jak jste si mohli všimnout, tak tady třeba nemáme landy, jako jo, opravdu v této edici jsem byl i celá překvapený z toho, že tady nemáme aspoň jednu landu. Nevím, proč se takhle jakoby Magic rozhodnul jít touto cestou, ale vůbec to nevadí. Jenom bych tady to chtěl jenom říci a podotknout, že tady nemáme žádné landy, takže to je spíš prostě jenom booster. Benetic Biomancer,
Gruul Gilgate a náš foil je Shark to Crab. Zajímavý. A zombie. Jo, máme tady zombie tokena. Tyjo, dneska ty foilový mě docela překvapujou. Popravdě musím říct, že opravdu mě to překvapuje. A s tím Mass Manipulation, to je zajímavá fakt karta. Opravdu může fakt jako kouzlo, může jako opravdu v pozdějších třeba procesu hraní hodně jako překvapit. Burning Homo, ježiš, Homongulus, ježiš Maria, co se blbě čte, Exhibit Beast, Pegasus, Root Snare, teda říká, prevent all combat damage it would be deal this turn. Čistota mysli. Ha, get the point. Škoda, že ta jivová sice na jeho trošku vysoká. Smelt Ward Ignus. Užvaný štít. Další tady máme Amplifier. A Simic Gilgate. Máme tady Creature Elemental. Tak, jdeme dál. Já už by to chtěl nějakou zemičku. Třeba Breeding Pool bychom tady rádi viděli. Ano, tak. Jdeme se tady rozstylovat. Noxius. Já, tohle kdyby jsme naši foilový, tak taky by se neurazil. Scavenger the Critics. Toad Collapse. Stone is Strange. Bring to Trial. Ragdoss Trumpeter. Tu jsem dlouho neviděl. Vím, že byla starý ramnice, tuším, že byla. Imperius Oligarch. Orzofiestr... Aha! Morify. Zničí celou bytostnou enchantment za 3 many. Škoda, že je to taková... Cognitive Perception, Ragdoss Gilgate a tady máme token. Tam je asi dle mého škoda, jak to říct, škoda za ty ovácí ceny, kdyby to bylo docela za 2 many, tak si myslím, že to bylo ještě lepší, ale je to jenom věc názoru, jo, jako neberte to nějak jako zlé, jo? Kdyby to řekl nějak tak. Takže Goblin Warrior, Spear Spever, Sphinx Inside, Reasoned 2 karty, máme tady i mechaniku, ano, Addendum, jestliže kastí spell, něco znamená during your main phase, získáš 2 životy. Imp, Goblin, Shaman. Root Snare jsme měli, Blade Juggle, Spectable, myslím tady je mechanika Ragdosu. Že můžeš castit spell, jestliže Spectable stojí... Něco je retro zas, no, já moje angličtina není moc zrovna easy. Stojí, jestliže oponent ztrácí život v tomto kole. Nevím, musel bych si zjistit ty mechaniky. Za to se jakoby omlouvám, že moje English není... dámy a pánové, je to tady! Guardian Project, paráda! O tom jsem mluvil, no výborně! Konečně jsme našli jednu z těch lepších, nebo cennějších, Guardian Project. Když non-token bytostou pojedu jenom ještě pod tvou kontrolu, jestliže nemá stejný název nebo jiný bytosti tvou kontrolou, nebo bytost karty ve tvém pohřebišti, lízneš si kartu. Za 4 many si myslím jakože dobrý. Za ty 4 nebo 5 kolem se toho může stát spoustu. Super. Guardian Project, paráda, mám radost. Dámy a pánové, konečně nám padla nějaká zajímavější karta. Konečně měl něco cennější. Myslím, že cena se hejbe okolo 270 Kč za tu kartu, takže paráda. Garden Project. Tak, teď už mám náladu trochu lepší, jako co si budeme, přátelé. Konečně máme nějaký dvě zajímavé karty. A jednu z těch foilovou. Takže, Possibility, Sauroform Hybrid, to zní jak Sauron, jo. Tenth District Veteran, Pledge of It. Jo, si myslím, že zajímavý jako použít v boji. Samozřejmě od každé karty ve hře můžete mít 4 kopie, jo, jenom byste věděli pro ty, co by se rozhodli hrát. A máme tady další, jakoby asi, já tomu říkám dual kartu.
Já říká, že je tady Collision a Colossus, kdy Collision uděluje 6 poškození na cílenou bytost létáním, to je nějaký anděl, nebo pták, nebo nějaký griffin, a nebo Colossus říká, že cílená bytost získává plus 4 plus 2 a získává trample do konce kola. To si myslím, že je jako all right. Gyre Engineer. A máme tady Hero of Precinct 1. Klasika Rakdos, Gilgate a Sliss. Nechci. Tak. Máme za sebou první třetinu. Za tu první třetinu máme tady nějaký zajímavé karty. Ale vytáhli jsme jednu z těch cennějších, konečně, jako je Guardian Project a Mass Manipulation. I když ta Mass Manipulation nemá zrovna tak velkou hodnotu, ale jako foilová, nevím. Opravdu nevím, jak se hodnotově pohybuje. Mammon Spider, Imperius Oligarch, Gateway Plaza, Scuttle Gator, Syndicate Messenger, Gates Ebless, Macabre Monkery, Hide Alert, a máme tady Font of Agonies. Ta říká, že když zaplatí život, položím mnoho krvavých counterů na Font of Agonies. A nebo říká, že když zaplatíte jednu černou a jakoukoliv barvu, odebírá 4 krvavé countery z Font of Agonies a zničí celou bytost. Tady taky netuším, jak se cenově hejbe, ale karta vypadá zajímavě. Tak, vrháme se na další třetinu. Tak, už by to chtěl Landu. Už jsem takový jako Neverlay. A už bych si trochu přál nějakou tu Landu. Kdyby to byl aspoň stupidní Breeding Pool, určitě bych měl radost. Protože já jakoby ze mě zravniky sbírám a mám je rád. Jelikož se jedná o gildy. No, jako Simic mám určitě rád. Mám určitě rád Orzov. Jakože, co se týká duchů. Rakdos je hlavně na démony. Aha, přátelé, Rhythm of Wild. Hodně dobrý enchantment. Counter spell kontrol nemůže být blokován. Je to vlastně na způsob hastu, takže určitě paráda. Tak to si musíme dát do alba. Rhythm of Wild má minimální cenu 100 korun, ale když je foilová, tak má ještě větší hodnotu. Je to vlastně, kdo jedete červenou a zelenou, tak určitě je to na bázi hastu, takže určitě jako... Oh, dobr! Nice! Máme nejcennější kartu, dámy a pánové, máme nejcennější kartu! Přesně o týhletý mluvím, Smoldering Tide. Týpek, co zvrací peníze, paráda! Dámy a pánové, Smoldering Tide, tak to je ono. To je banger. Ta říká, že když si oponent lízne kartu a za to, že zaplatí dvě země, jestliže hráč tak neučiní, vytváří Colossus Thresher Artifact Tokens. Když tapnutí utrpení tento artefakt přidá manu tvou kontrolu. To znamená, že když tapneš jakýkoliv token toho Thresheru, tak vlastně si tím vytváříš zemi. Takže máme tady Guru Gilgate, pardon, a Gravehigh Goblin jakožto foilovou kartu. Přátelé, já jsem spokojený. Teď začínám být opravdu spokojený. Konečně jsem si vytáhl kartu týpka, který zvrací prostě peníze. Takovýho bych chtěl mít doma. Ne, přátelé, opravdu mám radost. Vytáhl jsem si to, co jsem chtěl. Konečně to začíná být čistá fantázia. Opravdu fakt čistá fantázia. Přátelé, jako mám z toho opravdu radost. Konečně jsem vytáhl to, co jsem chtěl, ale určitě bych chtěl zemi. Určitě nějakou zemi. Gib of Strange, Arthur's Zeal, Staple Keeper, Expose of Daylight, zničí celý artefakt enchantment. Nevím, co znamená Scry. Určitě, kdo byste viděl, co znamená Scry, tak určitě mě napiš do komentáře. Rubble Belt Runner, Blades Brand, Rally to Battle, Cry of Carnage, Gate of Colossus. A máme tady další dual. A ta říká... Repudiate a Replicate. Counteruje celiny activity or triggery ability. Mana ability nemůže být zničená. A pak tady říká, že vytváří token a kopie target creature to kontrolou. Takže Replicate je vlastně něco jako kopie. A Azorius Gilgate.
Takže paráda. Dámy a pánové, jdeme pokračovat. Jsem opravdu šťastný, že jsme vytáhli nejcennější kartu v edici. Když jsem začal jakoby se sbíráním, tak jsem měl takovýto štěstí, že jsem si vytáhl Cyclonic Rift, který byl jak foilovej, tak i non-foil. Takže, no, Scavel City, kdyby byl Quench, Sagittarius Swally, Proger Carcarol, Tearsting Shade, jo, ještě jednou jsem si teda vytáhl, se mně povedlo vytáhnout si Cyclonic Rift ve Return to Ravnica, podařilo se mně jednou vytáhnout jak foil a non-foil. A máme tady další, takovouhle to dual, Varant a Warden. Položí cílený útok nebo blokuje bytost na vrchu z vlastníkové knihovny. A nebo vytvoří 4-4 bílého a modrého swingu bytost, token, slétání a vigilance. Tak, a máme tady co? Rakdos Gilgate a tady máme Illuzi. 0-2. A tady mám co? Jo, to je účko nějaký. No. Už. Tak co ty země, kde jsou? Já chci tady Blood Cream, chci Breeding Pool, nebo nějaký třeba Godless Shrine. Sakra, ty mám moje handicap s opíráním, co děláš, ty? Chtělo mi to prostě nějak něco lepšího. Jako samozřejmě Smothering Tide rozhodně, jako to bylo bomba. Takže Rebel Slayer, Senate Courier, Rampage Redhorn, Twilight Panther, Rakdos Roasted Boat, nějaký ork, Wrecker Beast, Biomancy, to je, že vybere si ork bot, nevím, co znamená bot, to já bych potřeboval strada Google, aby mě to překládalo, Ministrant, Light Up the Stage, to jsem taky, jo, tady máme zase mechaniku Spectable, tak, tady máme zase opět Collision a Colossus, a první Planeswalker, přátelé, a tím pádem i Mythic. A to je Domry Chaosbringer. Která říká, že má 5 loyalty, co si myslím, že je hodně. Jako na Planeswalkera 5 loyalty je dost zajímavé. Nevím, jestli to přeložím kompletně, ale určitě první bych mohl zvládnout. To znamená, že buď přidá červenou nebo černou manu, jestliže mana je utracena na bytost, spell a... tak získává Riot. Riot je mechanika vlastně... Ježišmarja, jak se jmenují teďka, už nevím. Červeno-zelených. A Riot říká, že vlastně nemůže být neblokovaný žádný útok. Jo, když budete chtít se něčím bránit, to vlastně nějakou klipitostí, tak vlastně Riot vám umožňuje to, že nemůžete... že nemůže vám vlastně v téhle záležitosti zabránit. Pak tady je vlastně mechanika, kterou používá Orzo v té Afterlife, to je po životě. Simic používá Adapt. Enchantment, Vitals Reclaim, Orzo Enforcer, tam má taky Afterlife. Hodnoty 1, Combine Gilgate. A zase Mirror Match, Simic Gilgate a Duch. Slabé, slabé. Je to slabé, přátelé. Začíná nám tady zase atmosféra trochu hostnout. To je jako je dobrý, vytáhl jsem si Guardian Projekt, Smothering Tide, ale už by to chtělo zase jako nějaký trošku, tak jako dobrou kartu by to chtěl zase trochu vytáhnout, jako jo, ne, že ne, ale... Azeroth Knight Arbiter, Catacomb Crocodile, Final Payment, Sentinel Mark, Flames of Razbor, Pitiless Pony, Pontiff. A tady máme Trash a Treat. Zničí cílenou. Zničí bytost svou kontrolou. Uděluje poškození. Síla bytosti nebo penzvalka zahrání tvou kontrolou. A nebo vytváří 4-4 červeného a zeleného Beast bytost token s tramplem. To si myslím, že může chytat bytosti, které lítají. A tokena člověka. No já to nejsem, vole, se nemyslím. No, jsme tak asi zhruba v půlce. Sakra, by to je jeden. No, tak teď jsem to teda luxusně roztrhnul, přátelé, teďka jako fakt jsem se teda předved.
Impasione Orátor, taková dobrá karta, šamán, dobrý do bojiště. Na, jakoby, na tu rychlou přípravu, nebo aspoň na nějaké to bránění, nebo kdyby chtěl útočit. Spire Mangler, Gar Engineer, Sphinx on your breath. Bedevil. Sice nemá takovou cenu, ale říká, že zničí artefakt, bytost a nebo sférochodce. Za 3 many. Za 3 many to je docela slušný. Jo, jako když už se chceš něco, jako okamžitě něčeho zbavit, tak Bedevil je jako super. Ale pro zrovna ženskou to nevím, jako no, pro zrovna do ní. Jako Bedevil, myslím si, jako, že pro někoho, kdo se dojede černo-červený, což jsem třeba já, tak si, jako když se potřeš něco rychle něčeho zbavit, tak je to fajn. Orz of Loket, Juggler, Gruul se mnou, ano, Gruul. Už vím. Takže Domry vlastně je Gruul. To jsem potřeba vědět. Tady máme Zurata Goblin a Hero of Practic One, Gilgate a Duch Token. Takže, přátelé, jdeme dál. Samozřejmě, když hrajete meči, tak mě určitě můžete pochu pomoci, jak to je s tokenama, jestli jako je můžete mít v balíčku, anebo mají zvlášť nějakou hromádku a víte, o jaký tokeny se jedná, nebo jestli jako hráč může, nebo váš jakoby protihráč ví o tokenech, které vy třeba můžete během hry použít. Jadid the Scourge Diva, máme tady Human Shamana, Rakdos Gilgate a náš foil Simic Locket. Nebo Simic Zámek. Já bych rád dělal nějakou tu zemi už, tyjo, nechci být zprostej kvůli YouTubeu. Takže YouTube nemá rád vulgarizmy, to samozřejmě víme, ale rád bych tady viděl něco zajímavého. Já chci nějakou zemi už, jako. Tyhle, už jsem jako, no, už to začíná. 15 boosterů nám chybí a žádná země, to je takový výsměch trošku, jako jo, ne že by to, ale tady samý loket, z loket, ale my chceme třeba nějakou jako hezkou zemičku. God of Constriction, cena. Získáš dva životy, vyzneš kartu a zahodíš kartu. To je taková zvláštní. Nikia of the Old Ways. A máme tady Frog Lizard Token, takže máme tady Creature, nějakou bytost. No, spíš takový Kentaura Creature. Druida. Tak já to zkusím najít odsud. Třeba už budu mít trochu toho štěstíčka. Zlatíčka. No, takže tady máme zase trumpetáře. No, nějakýho Ratatata, Sphinx Inside, tady je War, takže nějakýho Kance, Knight of Sorrows, Bloodbrand, Chillbringer, Grow Spiral, Burn Bright, Macrable Mockery. Pozicionou bytost karty na oponentovo pohřebiště. Cože? Položí cílenou bytost karty na oponentovo pohřebiště na bojiště pod tvou kontrolu a jestliže získáš do získané haste, dokud neskončí kolo. Aha, jo, jasný, jo, to vyšlo, jo, to je zajímavé, to vyšlo. A máme tady Spawn of Mayhem. Démon 4-4 na 4 many a má Spectable. No, tak máme další mythic, vlastně. Mythic, mythic, my friends, mythic. Dobrý, no, tak já z toho mythica teda dám do folie. I když teda nemám ty průhledný, abych víc tu kartu ochránil. Což mě tak trochu vadí. Musíme pak dokoupit, ale 2, 4, 6 karet zajímavých. Jo, why not, ale už ty země, už by to chtělo. Aspoň dvě, aspoň minimálně prosím dvě. Doufám, že nám štěstí přeje. Titanic Prowl, City Stalwart, The Drivels, Burning Tree Vandal, takže zase ten Homongulus.
XMMBs, Tindyk Messengery, Acto Treasure, Love Match Binding, Circulator, Bloodsmith Infiltrator. Tady máme Cardilla a Carnage, to jsme asi už ukazovali. Hide Alert. A konečně, Godless Shrine. Konečně, dámy a pánové, Godless Shrine. Konečně na duchy, konečně nějaká, škoda, nevím, přibližit na kameru, abyste to viděli. Konečně Godless Shrine, konečně nějaká zajímavá karta. Dámy a pánové, konečně radost. Konečně radost, máme konečně nějakou zemi. Ještě jich mi zbývá 8, přátelé. A to je tak by the way, chybí nám ještě tak 8 zemí, abych měl za svoji kolekci zpátky. To znamená, no, už si ani nepamatuju ty názvy, jo, takže ani to ani pokoušej. Takže, výborně, máme Godless Shrine, super. Konečně nějakou, ta říká, že, takže já vám ještě jednou tu kartu ukážu. Godless Shrine říká, že, no teď vám musím ukázat nějakou rozumně, že jo. Takže Godless Shrine říká, že pokud stoupí na bojiště, můžeš zaplatit 2 životy a pokud neučiníš, tak vstupuje na bojiště tapnutá. To znamená, že vlastně jedno kolo nemůže hrát, jo. Pro ty, kteří nevědí, o co by tam šlo. To znamená, vyvolám zemi a teďka v tomhle procesu to znamená, že pokud ji nechám takhle, zaplatím 2 životy, pokud ji tapnu, to znamená tímto procesem, to znamená, že je vlastně ve fázi, že ji nemůžu použít. Až bude příští kolo, tak ji odtapnu a pak už tu zemi můžu používat. Jo? Takže vlastně zase je tady to v procesu, že buď přidává bílou, anebo černou. Jo? Tak jenom pro ty, kteří nechápou tuhle kartu. Nebo aspoň takhle si mě pochopil já. Pokud ne, napiš mi do komentáře, co bych měl zlepšit a určitě mi můžeš pomoct v tomto kanále se někam trochu zase posunout. Ježíš, umáme zase máte handicap, le. Ty kráso, a dost. A dost, přátelé. Dneska to bude all right. Dneska to bude funny. No, tyjo, tohle vytáhno, tyjo, to by byla taky bomba. No, Apple Biomancy, Gru Locket. No, mohlo by se tady objevit, tyjo, tam pan Grou, tuším, že to je. Zase to Úřvané štít tady máme a máme tady Immolation Shaman a Gilgatu. Jedna jedničku, moc písmenek, takže o mě ani pokoušej, aby to tady překládal, jo. Na to máme jiné. Vždycky u těch karet se mi líbilo, že tam je taková jako promluva k těm kartám, že jako kdyby tam bylo nějaká součást těch příběhu, jo, třeba tady Nosk. No scrap of nutrition goes to waste in the race city. Pardon, under city. Jo. To se mi takový jako líbí, že tam má jako i nějaký takový citát nebo monolog, dialog. Spíš monolog. Savage smash, zuřivost. A oligarch. Když to zemře, vytváří token s létáním. To je takový dobrý. Zase jako Biometr Familiar a Azorius Gilgate a Zombie Token. To po životě je zajímavý. Já v tom, že teda ten duch může trochu pomoci, ale nemyslím si, že to je nějak pardon. Že to je něco úplně užitečného, jo? Něco, co bych jako asi vyhledával. Takže tady máme Scotchmark, Homunculus, jako Strange, Trumpeťák, zase nějaký akrobat tady, Gateway Plaza, Final Payment, Rubber Reading, Saruli Caretaker, Wall of the Lost Toads, Azorius Sky. A máme tady opět Rhythm of Wild. Jo, tam. A k tomu máme, dámy a pánové, konečně máme Breeding Pool, neboli rozmnožovací bazén. Nebo, no, jo, rozmnožovací bazén. Dámy a pánové, konečně nám padl konečně Breeding Pool. A podruhé Rhythm of Wild. Takže,
Je to stejný na způsob jako Gather Shrine, kde vlastně můžete zaplatit dvěma životy a můžete s tou kartou hrát, anebo ji necháte odpočnout jedno kolo a pak ji můžete používat v boji. Rhythm of Wild, ta říká, že bytostní spell nemůže být blokován, takže to je to enchantment, to znamená, že pokud já teďka bych tady plásnul, jo, nějakou kartu tady zkusím rychle vytáhnout, já vám to zkusím ukázat. Takže enchantment je vlastně jakoby vybavení vaší bytosti a řekněme, že budu mít tuhle kartu, řekněme v boji, a já jí říkám, že bytostní spell nemůže být countrovan, not token bytost, no token bytost, tvojí kontrol má Riot, to znamená, že vlastně že může buď mít jedna plus jedna counter, což jakoby říká, že buď si může vybrat to, že tato bytost bude mít 6-6, anebo stane haste. Tím, že dostane haste, tak vlastně nemůže protivník mou kartu blokovat, jo, v tom útoku, takže tak jenom abyste tak jako, ježišmarja, já jsem teďka dal špatný kubičky, abyste jako chápali, jak ta asi ta karta funguje, jo. Zase říkám, pokud byste mi chtěli nějak poradit, pomoci na zlepšení mé tvorby, tak určitě pište do komentářů. Takže po druhé, Rhythm of the Wild, a já vám tady takhle udělám takovou menší pak ukázku toho, co jsme všechno vytáhli. Samozřejmě je to jenom o štěstí, jo. Neznamená to, že když si koupíte box, že tam ty karty budou takový, jaký mám já. Jo, můžete to mít zcela jiný. Jo, můžete tam mít úplně jiný karty. To jenom, že jsem dostal box, takovýhle box, tak je to jenom o štěstí. Jo, v tom boxu můžete mít jakýkoliv jiný karty. Můžete mít třeba lepší, můžete mít horší, nebo nemusíte vytáhnout žádný jako dobrý karty. Jo, to je jenom takovou pro informaci a scout. Pak tady máme další, depose a deploy. Takže depose říká, že vlastně tapne cílenou bytost a lízne si kartu. Deploy říká, že vytvoří dva, jedna jedna barevné tupr artefakty creature token s létáním, pak získá šedý život za každou bytost svou kontrolou. To je jako zas dobrý, že pokud jich je víc, tak je to zase jako zajímavá karta. Tak, padla nám Mass Manipulation, jakož máme non-foil a foil, tak jako dobrý, spokojenost. A, takže to ještě zopáknu, co zase dělá tato karta. Získáš kontrolu x bytostí a sférochodců. A to si myslím, že je tolik, kolik jich má protivník, tak tolik jich můžeš mít pod svou kontrolou v tom kole. Ale tohle Depose a Deploy je docela zajímavá karta. Musím říct, jakože bych třeba, jako kdybych se rozhodl dělat bílou modrou, tak určitě bych, no teď tam vlastně dál nebudu. Kdybych se jako pro ní rozhodl, tak jako jo, proč ne? Myslím si, jakože je to slušná karta, dává na výběr, ale její vyvolávací cena mi přijde taková trošku vyšší. Kdyby to bylo třeba za 2-3 many, tak jo, s tím by se dalo něco dělat u toho Deploy, ale jako 4 už mě přijde příliš, jako za ty 4 kola se toho může odehrát hodně moc věcí. Tady máme Bring of Trial, to je, že exiluje bytost se sílou 4 nebo vyšší. Deface, Wicked Beast, Get a Point. Taková hodně zajímavá karta, docela mě i jako baví. Clamon Chaman, Syndicate Guildmage a máme tady Lavinia Azorius Renegade. Jako, máme tady legendární bytost. Pak tady máme Spirit a Azorius Guildgate, to už známe. To je taková rutina. Tak jo, pojďme dál, přátelé. Pojďme se rozbalovat. To je vždycky mě hezky na to Magicu hrozně bavilo. Rozbalování boxů a takové to vzrušení z toho, jako jo, teď to padne, nepadne, jo, takový to. Nechci tomu říkat výherní automat, to ne, jako, ale prostě je to takový zrušující, no, prostě sbírat karty, jako nevím, já už to mám jako od dětství, tohleto. Tak, máme tady kouzlo, Drillbits Spectable. Cílený hráč rival si rukou, vybere si non-land kartu na to a zahodí karty, never boring, žádná nuda.
Nevím, já bych tu kartu použil. Rakdos, Firewheel, ty vole. Tak, tady máme Bedek a Bedazl. Celá by to získává 3 minus 3 do konce kola, což je dobrý, jako kdybych chtěl útočit. A ten Bedazl zničí cíl non basic landu. Udělené poškození na cíl nebo oponenta nebo sférochodce, no. Tak za 5 many, 6 many to je moc, no. To opravdu nepoužiješ, jako myslím si, jakože možná na takovou tu dodělávku, ale ne, za 6 many to je moc. Za 6 many můžeš mít něco lepšího. Třeba Smoldering Tank máš za 4 a pokud jedeš na tokeny, tak si myslím, jakože rozhodně si najde to svý. Takže máme tady Footlight Fiend, nějaký devil, ďábel, jo, on je tady, to vždycky nemohl najít. Beast, instant, yes, kouzlo, to samo enchantment, samo judgment, coverage of calamity, takový účko, vinnik vampír. Máme tady ducha dokonce i. A máme tady, dámy a pánové, krvavá krypta. Přátelé, krásná karta. Krvavá krypta. To je krásná karta. Já mám teda z Dissensionu, z této edice, kterou jsem vám chtěl pak ukázat. Edice Dissension, tak mám, když tak na konci videa ukážu, jak vypadá fakt jakoby originální karta z edice Dissension. Ale jo, Blood Crypt. Jako mě nedělá už radost, protože já jako tu kartu mám rád a zároveň já už mám jako Dissension, mám ji teda cenější, ale jako Blood Crypt, proč ne, jako určitě už mám 3 landy, konečně něco padlo, konečně mám takovou jako trochu radost, konečně jako mám z toho takový dobrý pocit a jak vidíte, není to bída, opravdu to není bída, za mě jako dobrý karty. A určitě vám na konci videa ukážu pak jakoby žebříček karet podle cenností, jo. Samozřejmě to si všechno ukážem, to se nebojte. Loket za 3 many, To je taková celá riskantní karta, jako dobrý zatapnutí mě přidá nějakou barvu, ale pak to další, jako to je, myslím si, za to, abyste lízel kartu, mohl mít něco lepšího, popravdě, jako nebudem si nic nalhávat. Omlouvám se za neunáhlení, ale máme tady, to jsem v životě ještě nevytáhnul. Rix Medi Reveal. Si tady točí s nějakýma lepkama, víš co, podívej, jo. Nějaký fakír, nějaký jongler tady. Snad není fakír zprostý slovo, jako, nebo YouTube snad nepobírá, že fakír je zprostý slovo. Fakírové jsou lidi, kteří dělají tyhle ty kousky, že jo. Kteří se nechají lehnout na hřebíky, dělají hrátky s ohněm a tak, že jo. Jo, takže je to pro vysvětlení, jo, pro ty, co neví, co je fakír. Myslím, jednoho českého fakíra máme, dokonce. Vím, že byl nějaký televizi a ukazoval vlastně, co jako fakír jakoby dělá za věci. Brankmoon in Blood, Sharko Kraba jsme už měli, ve foilu. Ale tady ducha, a pak tady máme Lumbering Battlement. Jo, tě jsem tu kartu neviděl, jo. Za 5 many 4 pětka a říká, že jde za každou exilovanou. Za každý exilovaný. No. On token bytosti ukončil, dokud neodjde z bojiště. Jestli to chápu tak, že kolik on vlastně vyhodí bytostí, nebo exilné bytostí, tak tolik dostává +2/+2. Ale je možný, že třeba to jenom nechápu, můžete mi to klidně vysvětlit, zase jak říkám, já nejsem všeznalec. Určitě mi napiš do komentáře, co si myslíš, jo, o těch kartách, jestli se ti Ravnica líbila nebo ne a co si myslíš o těch kartách jako takových. Pokud jsem řekl něco, co je není srozumitelný, tak určitě můžeš tě na komentářích vysvětlit, já bych to měl vysvětlit budoucím sběratelům nebo hráčům, nebo těm, kteří by se chtěli o Magic jakoby nějak zajímat. Jo, to jsem už viděl, to taky. Oh, Regenesis, za 5 many. No, na tvou ruku, no, kdyby rovno na bojiště, bylo by to asi lepší, jako no. Rakdos the show...
Pardon, show poster a je to mythic, dámy a pánové, mythic, yes, Rakdos, jo, nečekal bych ho. Konečně, náš velký pán. 6-6 na 6 many, má flying a triple. Když stoupí na pěště, hodí si mincí a za každou pětost, která není démonem, ďáblem či impem, zničí celou bytost a vybere si coin comes up tails. Jo, jasný. Pokud není rub a líc, jasně. Jo. Takže u tyhle karty se trochu zastavím, já se omlouvám, se tady dám do takové krásné Jai. Tohle je Jaya, prosím, Planeswalker, který byl poslední v Dominaria United. Pak už teda bohužel zemřela kvůli jednomu kouzlu, jenom aby zachránila lidi, kteří byli v Dominárii. A tahle ta karta říká teda ještě jednou, nám ji ukážu. Takže je to démon, flying a trample, a říká, že když Rakdos vstupuje na bojiště, hodíš si mincí. A flip a coin for každou bytost, která není démonem, která není ďáblem, která není impem, a zničí každou bytost, která coinem come up tails. Takže když řeknu, já nevím, hodím si mincí, řeknu, hele, hlava, prostě, když bude padne hlava, zničím každou bytost, která není imp, která není démon a která není ďábel. Jo? Pokud by se jednalo o orla, tak vlastně se neděje nic. Jo? Takže asi takhle pro vysvětlenou. Jo? Takže super. Rakdos, the showspouster. Pardon. Já to nemůžu vyslovit takhle. Ale jo. Je to sranda. Dámy a pánové, je to sranda. No, takže vlastně tohle je třeba imp, jo. Kouzlo Spectable, no škoda, že jsme foilovali to, ale ještě máme šanci, ještě máme jeden booster. Takže třeba ještě vytáhneme něco dobrýho. Cult Guild Mage. Myslím, že mám Guild Mage, ale v tom Dissensionu krabičce mám určitě Petally Spirit, Menace a Death Touch. Zajímavá karta, tu jsem taky opravdu ještě v životě neviděl. Dámy a pánové, přichází poslední booster. Krásné Ravniky. Já říkám, je to edice z roku 2019, jo, takže to není nějaká novinka. Určitě ke konci videa vám řeknu, jaké jste novinky a zprávy, nebo určité jako události, co se... pardon, jisté události, co se budou odehrávat v následujících několika měsíců a dnů. Takže poslední karty. Prowling Caracal, Rubble Slider, Tristle Shade, Senát Courier, Rampaging Renhor, Skitter Eel, Growing Spiral, Ill-Gotten Inheritance, Final Payment, Dagger Caster, Scrambling Claws, Fireblade Artist a Skargan Hellkit. A je to mythic na závěr, přátelé. Krásný mythic, dámy a pánové. Pak máme Orzhov Guildgate a v poslední řadě máme Open the Gates Foil a token s létáním duch. Tohle by bylo našeho krásného lootingu, krásného boostru a pojďme se podívat na hodnoty těchto karet, které máme zde. Plus teda ještě přidáme tento krásný mythic. A pojďme se podívat, než to tady jako samozřejmě nasadím. Pojďme se podívat na jejich hodnoty. Dámy a pánové, vítám vás tady zpátky, takže po tomto střihu se můžeme podívat teda, co nám padlo za karty. Jak vidíte, karty jsou úplně zařazené podle cenových rozsahů. Takže nejcennější karta, jak vidíme, tak začneme zleva. To je Smoldering Tide, která se jebe okolo 449 korun, jakož je prodejní cena za 100%. Pak tady máme Bloodcrypt, kde jsem vám slíbil, že vám ukážu rozdíl mezi edicí Dissension a Revnica Allegiance. Jestli teda chvilku dovolíte, tak já se zvednu a ukážu vám její rozdíly. Jo, edice Dissension, která je trošku cenější oproti Krvavé kryptě. Tahle ta tuším stojí tak kolem 700 korun. Jako jich fakt prodejní cena a ta vlevo, to je ta nejvyšší Bloodcrypt, tak ta je za cenu 400 korun českých, jo.
Jinak vidíte, tak tohle edice je z roku 2006, tohle je 2019, takže 13 let. Jo, 13 let od sebe jsou a je to furt krása. Je vidět, že i design jiný, samozřejmě i edice, ale na všechno zůstává poměrně stejný, až teda i na ten citát, který je napsaný níže. Jo, přátelé, takže tak. Takže ještě jednou vám ukážu Blood Crypt z roku 2006, edice Dissension. Jo, tohle je vlastně ta edice. Ne, nevytáhl jsem z tyhle ty krabičky, tohle je krabička, kde vlastně máte připravenou, jakoby, jak to říct, balíček na hraní. Jo, je už rovnou předpřipravený, abyste si mohli vyzkoušet, jak se hraje s touto edicí Dissension za červené a černé. Tak, já si zase dovolením sednu a pojďme povídat si dál. Takže tady máme ceny od 450 do 200 asi 70 korun, nebo nějak do 200 se hýbeme v tomto vrchním žebříčku. Tady se hýbeme od stovky do 69 korun. Tady se hýbeme od 25 korun až do 5 korun. Jak vidíte, vytáhli jsme hodně zajímavé karty. Myslím si, jako, že docela i zajímavé cenné karty. Co k tomu říct? Já jsem si popravdě vytáhl, co jsem chtěl, až teda na dvě landy, které nám tady chybí. Což je Stomping Ground a Helloy Fontán. Za to já se omlouvám, že jsem řekl i jiné země, které vlastně tady vůbec nejsou. V předchozí edici jste mohli vytáhnout, myslím si, že i ty samé země, ale s tím, že tam by i Overgrown Tomb, kde vlastně se k tomu pojí i karta Assassin Trophy. Je škoda teda, nebo škoda, je škoda, že jsme si neukázali nějakou promo kartu, kde jsou třeba i nějakou jinak designově zpracované karty, s tím se pojí i její vzácnost. Pak tady jsou i karty, které jsou třeba full art, ve které vás můžeme jakoby nabádat nové edici, nebo o nové edici, k Ravnica Remaster. I co k tomu můžu říct je to, vychází 12, můžete se těšit na tyto krásné karty, které se tam můžou objevit. Popravdě jsem ještě neviděl odhalení karet, ale určitě se můžete těšit na staré retro země, jako máme tyto krásné tři duály před sebou. A jiný, co vám můžu popřát, je hodně úspěchu, hodně radosti. Pokud tě zaujal Magic, určitě se do toho pust. Vidíš sám, jakože je tady spoustu zajímavých karet. Myslím si, že každý si najde tu svoji edici, každý si najde to, co má rád. Hodně štěstí do sbírání. Ahoj!